Ahoj, tady Ariel a vítám vás u pokračování questů, story questů prostě. Takže, jo, jdeme na to. Mě strašně zajímá, jak to dopadne. Jo, takže paní říká, že jezdit na koni je jako sen a že vidí hodně a prostě, že jdeme domů, ok. Chase Beatrix and Cole come back to Fort Maria. Ach jo, já nechci závod, co je to? Ach jo, každopádně v minulý části jsme se dozvěděli. Ty jsi nějaký rychlej, pomal. V minulý části jste se vlastně ode mě nic moc nedozvěděli. Ale já vám nějak zkusím zrekapitulovat, co jsme tam objevili. Teda z toho, co jsem pochopila. Vlastně přišli jsme do Fort Marie a paní Holdsworthová nám řekla, že prostě můžeme pokračovat ve výzkumu. A pak jsme tam závodili právě nějak s tím letarníkem na Concordovi, aby jsme něco našli. A našli jsme divnou jak se to jmenuje? No prostě tu s policema, teda s knížkama, polic s knížkama. Na kterou jsme potom použili kouzlo. A ono se to otevřelo v takový dveře. Prostě to se posunula ta police a objevily se tam dveře, který jsme potom pomocí kouzel a potom to jsme zahnali vlastně nějakou veverku, která absolutně nevím, jak se tam dostala, ale ok. Jaká nám do veverka se tam prostě dostane i to. Tak jsme vlastně použili kouzlo na to, aby jsme otevřeli tu komnatu. Je to prostě mě to která včera dávala solidní Harry Potter vibes. Jakože hodně solidní Harry Potter vibes. A no, pak jsme se vydali právě po tom, co jsme... A ty jsi se tady vzal kde? Ok, nebudu to řešit. A je problémy, co se děje. No moment, já to pak dopovím. A je. Triozla. Jessica, Katia a Sabine. No to je bomba. Triozla is here. Ach jo, ale my jsme v přesile. Dobře, tak nejsme v přesile, je tu i Dark Core a GED. Dobře, tak kde my máme tanky a zbraně? Oni tady nesou nějakou bombu a něco v nějaký krabici a co to je, halo? To se schyluje mezi final battle mezi Jorvik nebo co? Dobře. Co zase chceš? Já
jasně, Sabine se tady dělá, že je, hele, to je tam hnusný malý, možný je Concorde a to na něm jede N4. Prostě se tady dohadujou. Klasika. Prostě musí být hnusný. To by nebyli oni. Nevystrašíte mě. Vy si myslíte, že mě vystrašíte, jo, ani hovno. Ano, co by mě zajímalo, nad čím zase přemýšlíte. Co tady zase děláte, vy svině? Typical multi neighborhoods, dear Sorens. Ty vole, já tu Katiu tak nenávidím, to je taková svině. Celkově všichni ty Dark Rangers jsou svině. Jo, jste na misi, jo. Něco transportujete. Ticho, Katio. Proč mám pocit, že to, co transportuju, je něco na to, aby pustili Garnoka? Dobře. Nemám to řešit. Prej máme i nechat na pokoji, že se jich nemáme všímat. Dobře. Ale jsem tady na ně, že Darkor šmejdí GEDčka a nějaký něco shipment, že to tady nemůžou ignorovat tuhle situaci a ta si jich co teda transportují. Paní Holtvortová nám tady říká, že si myslí, že má něco v plánu, protože furt parkujou jejich barely někde venku mimo jejího domov. A že je to hnusný teda, no, tak nějaký drakonium, ojeje. Let's stop, jdeme zastavit hajzly. Jo, a Sabine tady, že jak to myslíš, že nás zastavíte? Ty a jaká armáda, my máme za sebou celý Darkor a GED na naší straně. Jo, a teď nám tady říká, že jdeme z cesty a dáme jí Concorda. Na to zapomeň. Morphia snatch the little faux soul. Hele, Katio, zase... Hej, klidněte se, jo. Jo, přesně tak. Nechte Concorda na pokoji. Nikdy. Jestli mu ublížíte, tak vás zabiju, vole. Jo, a paní Holtvortová jí tady říká, že se uklidní, že Draconium je velmi nestabilní. To mě momentálně úplně nezajímá, že vole, nějaký drakony je nestabilní. Oni chtějí ublížit Concordovi, na to ať ani nemyslej, svině jedny. Tak, co pak tady, nad čím pak Annie tady, že ví, co udělá, co pak uděláš? I've got this Concord right here, we have each other, co? Já to nechápu. Ne, tohle se nemělo stát. Not again, please, not again. Co se děje? Jo, tady Alexej tady ptá, že má v plánu, jestli má v plánu otevřít portál, protože to drakolivé je nestabilní, plus nestabilní Pandorie může udělat velký kabu. A paní Holcová tady říká, že každou sekundu, kdy ten portál zůstane otevřený, se může stát katastrofa. Ach jo. A Lisa jí tady říká, ať zavře ten portál.
že jí můžou pomoct, že jsme spolu. A je, ono to nepomáhá. Jí to nejde, je moc slabá. Ty vole, tak proč to vůbec otevírala? Jsi blbá. Ty vole. Když by se mi prostě otevírala v první řadě. Když to takhle jsi schopná zavřít. A je, bala i zvír. Ach jo. Mě by zajímalo, jak vypadá pod tou maskou. Ach jo. Jenom mám jednu otázku, vím, že mi neodpovíš, ale proč to kurva otevírala, když to nejsi schopna zavřít? Jasně, budeme se tady dusit, hurá. Mít to byste rozvala, cože? Ona se jmenuje Esmeralda. OK. Její jméno je Sif. OK. A říká Lisa, že počkat, Pí se jí bojí, máme jí věřit. Když skoro zabila Hollowood. A prej, že to není pravda. A paní Holdsworthová jí tady říká, že Sif, tohle jsou Sorajči a její kardian koně Protectri Jorviku a Raiders blá, blá, blá. Jasně, a říkala tam něco ohledně dětí a ona, že Alexe, hej, my nejsme děti. Jo a paní Holdsworthová tady říká, že musíš nám slíbit, že jim neublížíš. A ona říká, že slibuju a že máme rychle jet, že portál se za chvíli skolabuje. Já vůbec nevím, co mám dát. Ono to je asi úplně jedno, protože tady máš na výběr, že vybírám jí na místo Dark Rideru, nebo došli jsme moc daleko na to, abychom šli zpět, nebo uvidíme, kam nás tenhle portál zavede, ale je to úplně jedno, co dám, protože oni nás to stejně nechají na pospas Dark Rideru, takže dám, že prostě volím jí na místo Dark Riders, jasně, nemáme jinou šanci, Ariel, come on. Tak honem. No, samozřejmě, portál skolaboval. Než tam dojedu, ty vole, tak to svidím, je tam nechám, ostatní si tam v klidu odjedou, ale portál si skolabuje. Zrovna, když tam mám jet já. Takže já jsem tady já versus Dark Rider, to je skvělý. No, horší to být nemůže. Ach jo, zase mi nadává, dej mi pokoj. Let off or not, if doesn't matter that thanks to your friend's care, less so lighter magic we're all doomed. Jo, Samina tady říká, že nejsou ztracený, že...
že teda nikam nehodlá jít se Soulrightrem na její straně. Pandora od Silver Fleece over, halo. Jasně, jdeme se zbavit Ariel a vypadnout osud. Jo, zbavte se mě. Taky tady máme na výběr, že chtěla bych to vidět, zkusit, nebo nemůžeme se o tom promluvit, nebo prosím, ušetřete mě. Dám, že si o tom chci promluvit, protože nebudeme takový malý srabátko. Přestaň vysím v just a small contain of exploding draconian can do. If we do nothing, anything to close the portals, all of the draconian will explode. Oh shit. Yes, I'll just mean you too, Ariel. No já s váma nechci spolupracovat. I když je to pro Jorvik, takže asi nemám na výběr, ale myslím si, že až se druidi dozví o tom, že spolupracujeme s Dark Riders, tak budou hodně nasraný. Co si budem, když jsme spolu... Jenom to, že jsme spolupracovali s Pítam, a Valona rozpálil do běla, ale... Jakože na nás byli solidně nasraný, ale co si, to si nedovedu představit, co budou dělat, až zjistí, že jsme spolupracovali s Dark Riderama. Vole, ty nás šupnou do nějakého dungeonu, do nějakého vězení. A já mám. Blá, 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 blá. Play máme slíbit, Play nám slibuje, že ji neublížíme, a ta Jessica jenom, že co si to řekla? Ta Sabine úplně, že slibujeme, že ti neublížíme, a ta Sabine je ta, a ta Jessica jenom, že co si to řekla? Ty si se děláš prdel. Takže Jessica nám chce očividně ublížit. Když mě jsou tak pěkný, já se těším na remake postav, no proti nim. Podívejte se na ty postavy, na ty Dark Riders, a to se podívejte na mě. To je prostě hrozný. Ach jo. Miluju animačky. Je vždycky tak strašně dlouhý. No sláva. Budu čekat 2 minuty jenom kvůli tomu, abych si s ním mohla promluvit. Jestli připravte se, máme práci na co dělat. OK. Já vůbec nevím, u koho začít. Začnu u Jessiky. What do you want to split the work? I take out the flyer, let you clean up after me, cože? Když ona chce zabít. Já jsem neřekla nic o zabíjení. Jessica, uklidni se, nebudeme je zabíjet. Ty
vole, to je svině, vole, já chci zabít, co jsem ty potulkovala. Vole, já chci prostě zabít. Je, ale vykopávka. Nebudeš je zabíjet. Zapomeň ty svině, jedná to se. Ježiš, měnou tu druidskou hudbu. Ježiš, to tak rostl, počkej, já se to musím vyfotit. Já se to prostě musím vyfotit. Ach jo, já a fotky. No, bych prostě nebyla já. Já, pojďa, maličko. Co se právě zabilo. To jsem ty potvůrko malá. Tak to teď. Ty nestřílej na ní ty svině. Kde zase je? Super, jedna máme. Bože. Bože, růžo. Tak, co chce Katia? Bože. Absolutně nevím, co dělám, ale v pohodě. Tady sbíráme nějakou energii. Ježišmarja. Pane Bože. Doufám, že se to nepodělala. Tak dáme poslední. Bože můj.
No, dobrý, máme to za sebou. Tak teď už jenom zabine. Je ta svině. Dáma. Bože, co chceš ty? Ježíš, pandorický trhly se otevřely v New Hellcastu a Shadow Seekři utekne. Ach jo. Vlastně každopádně tam tady nadává, že teda moc od nás neočekává, že máme jít teda držet se stranou za tím, co to tam bude kastovat magii. A že nechce, aby že nás nechce vzít na stejnou stejný prázdniny do Pandorie jako Ellie. OK. Bože. Tak jedem, no. Vzhůru do New Hellcastu. Jedem Sabine. Mně se líbí, jak takhle vedle ní můžeme jet, to je hezký. Tak kudma. Já půjdu za tebou. Tvoro. Počkej. Počkej na mě, jsi moc rychlá. Ježíši Kriste. Ježíši Maria. Co mě trefilo, vole? Kde je ten šmejt? No, to moc nevypadá, že se bojí, ale dobře. Tady je ten šmejt. Po co ten šmejt? Po co? Po co? Po co? Co ty potvore na hnusa, ty chcíprosti, vole. Ještě někde? Co teď? Teď musíme zavřít ty pandovický prohledy. Jedna trhlina. Ještě
taková to hra. Jaká je to? Co lidi tady furt jančej a lítej tady jak... A je to tady, tady to docela hoří, ale... Za to, že to bude v pohodě, kde je ta píka mám jet. You've got to be kidding me. Ach jo. No nic, tak se projdeme zpátky. Ach jo, vej. Tak jdem zpátky. Ach jo. Naštěstí to z New Yorka není tak dlouhá cesta. Jenom přes pár mostů. A tohle tady jako zůstane i po těch story questech, tam jako to tady nebude už. Kde je ta piča? No super. Jako doufám, že tohle tady nezůstane i po těch story questech, protože by mi to značně znepříjemnilo vykopávky. Ach jo. Co se děje? Super, jak jsme to zavřeli. Oni si tady nadávají. Budeme dělat, že se to nestalo. Jo, všechno se vrátí do normálu. A máme jít za Lindou. Do Fort Marie. Z hůr do Fort Marie. Proč je ta týpka tady sekla na místě? A proč tu běhá furt, kdyby tady byly ty Shadow Seekři? Ježiš, bylo to Soul Rider hudbu. Oh my god. Tak z hůru knihovny.
tak jdeme do knihovny. Je krásná, bezpečná knihovna. Tady dolů za Lindou, OK. Tady... Jsem tady, Lindo. Kde máš ostatní? Vůbec nevím, na co jsem mě ptala. Tu hodiny, OK. Ale mě zajímá, jo, stále je to otevřený, super. No, takže takhle teda končí dnešní story questy. Doufám, že jste si je užili. A můžeš přestat čumět na tu zem. Prosím, děkuji. A uvidíme se teda zítra u další části, tak zatím čus.